Čau, tady Mike a já tě vítám u druhého dílu Prší. OK, tady mám asi nějakou dohranou hru, tak já ji klidně jako vyhraju znova. Stojíš. Nice. Tak, a 20. Korun, což je jako celkem pěkné. Beru. Stojíš. Stojíš. Ne. Nemám. Ty hůra. Bereš dvě. To si děláš zmetka. Bereš dvě. Kolik jich tam ještě má? No jo. Ani hovno tam. Stojíš. Ne. Já. Z 20 máme 40 korun český. Zelený. Stojíš. Bereš dvě. No a teď slíznu dvě dobrý. To je úplně neuvěř. To není fér. Stojím. No. Ať zase ta část, kdy se nám daří a všechno vyhráme. Stojím. A mám hovno. Zelený. Fakt. Asi si dáme poslední dvě hry. Protože mám trénink. Bereš čtyři. Má? Ne. Hej, hochu, víra. Přijde si máme poslední hru. Stojíš, zelený. Stojíš. Bereš dvě. No tak. Stojím. Ne. Ty chuline. Bereš dvě. Ale to není fér. Naj. Já už chci hrát. Stojíš. Zelený. Ne. Ou. Takže to je z dnešního média všechno, já doufám, že se vám líbilo a u dalšího dílu čau.